To musíme se napít a musíme se rozesmát. Já taky. Každý se musí napít a rozesmát. Dejte se ty idiot. Koukva. Já. Já vás teď budu rozesmívat. Honza vyhrál. Čo, Amy? Amy no. Amy no jedna. No. Já pamatuju. Ale když tam to není vidět, tam to nevidíme na Eriku. Tak čekejte, posunem to. Amy no, nešukej. Vy jste se do mě zapletli, čoklíci. No jo. Báro, dělej Dixie. Tatíčku bylo. 12 minut natáčíme, vteřin. To už děláme druhý kolo, vy idioti. Rozdělej to. Natáčím. Moja si krklo. Dotaž se do píčaný do huby. Já? Ještě jednu mám. Někde ještě je to tam No, udělej Dixie. A když to padá, tak to neteče. Dixie, koukni na Honzo! Doufám, že si nezaměřila moje. Moje? Já stejně pak to budu stříhat, jo, tak... Počkej, a pak se jednou stříhat, tak uděláme ten druhý, jo, tam za chvíli. A tam to stejně nešlo vidět. Tam šel vidět jenom ty za 5. Michal. Jo. Ty natáčíš. Jo. Už si kolběčku. Že natočila si mě, když jsem tam psal. Ne. Já natáčím. Tak co máme teďka, jaký dělat? Smatýček, kdo prohraje? Tak tuhle flašku. Co? Ne. Jako, takže kdo, komu to prdne, vdrž si jako prvnímu, jo, tak... A hraje si do 3 vítězství. Kdo to prohraje? Musí to hodit
někam, tam třeba. Tam. Musíš se stopnout. A tam máš to hodit. Ten bílý. Dobrý, Dobře, jdeme na to. Roborka.